Tak máme tady dalšího kempaře, který se účastnil našeho kempu. Řekni nám prosím tě, jak se jmenuješ. No, jmenuji se Radek Bernás. Takže Bernie senior, je to táta Svena a jezdí spolu, že jo? Jo. Jak dlouho jezdíte? Od srpna loňského roku. A na kempu jste poprvý? Na kempu jsme poprvý. A líbilo? No super jako no, my tady kluky známe už. Dřívejška a ten kemp úplně super. Člověka to posune úplně jinam, protože tady jako každý den na vodě a většině dostává nějaký připomínky, co dělá dobře, špatně, takže taková ta doba, kdyby se člověk měl posunout k tomu, aby jezdil líp, tak se tady tím strašně urychlí. Takže cukrabi, že jo? No jako v životě, no. No a s čím jsi sem přijel? Co jsi se chtěl naučit? Jaký bylo tvoje předsevzetí? Já už toho v životě moc neočekávám, ale... No, ale jo, ne, jasně, chtěl jsem prostě získat daleko větší jistotu. Já jsem takový jako skrytý, jo, já to jako nasávám a pak to najednou vylítne, no, takže já jsem na kempu jako nasával, takže neměl jsem konkrétní cíle, ale prostě super. A naučil jsi se něco novýho? Jo, určitě, naučil, já nevím, starty nový a dávám víc levou nohu a... A krčíš víc nohy, když jo, jasně, krčím víc nohy a rouru dám celou, prostě jako je tam hodně velký. A kdybych byl třeba tvůj kolega z práce, no, tak se o tom bavíte, co kdo dělá ve volném čase, a ty bys mi to chtěl doporučit, tak proč bys mi ten kemp doporučil? Co je gro toho kempu pro tebe? Ty, ale tak já to zase řeknu jako trošku z mojí pozice, já bych ti to doporučil už jenom z toho důvodu, že v podstatě jako to tělo jako v podstatě se hejbeš a dostáváš takový ten zdravý pohyb a ten člověk začne fungovat zdravě. Jo. Takže bych to nebral úplně jako zmír, jako to beru já, že bych to bral vyloženě na vej, ale beru to na to, že jsi v hezkém prostředí, dobrá strava, pohyb, takže je stokrát lepší jít na takovýhle kemp, než někde zobat prášku. Takže můžeme očekávat, že se ještě přidáte? No určitě, jasný. Tak super.